Nejtěžší je ten první vstup. Musím to trošičku vás pozbudit. Jako další bude monolog. Nedávno jsme byli v Kravařích, kde byla pešeda u Peřa na zámku. A tam jsme ten monolog taky předváděli, tam byly dvě věci na vystoupení. No ten Alplan, se který to brali, nadchlo. Je to ze stojáka, přednáší to nějaká Čechoameričanka. Myslím, že naše Češka, která tady to bude dělat, je lepší. A tento monolog se jmenuje Nečekaná návštěva. Dobrý večer. Jsem tady pro vás, dámy a pánové, děti. No, když jsem si všimla, že tady jsou zástupci něžného pohlaví, tak jsem... Česku. Tak jsem si všimla, že u nás v Česku. Všimla jsem si, že u nás v Česku frčí vaření. A tak jsem vám tady přinesla jeden takový recept. To je, když někdo zazvoní a nic není doma, je to strašné. A nemusí být, protože já jsem vám tady přinesla jeden takový rodinný recept, který je zaručený a vždycky funguje. Takže já vám ho tady předvedu. Poprosím o stoleček. Ano, tak, děkuji. Ještě živičku. Tak. Takový. Jeden krajíček chleba jistě všichni máte, že? I starší může být, tak dva dny to vůbec nevadí. Takže krajíček chleba. Ptáte se, jak vysoký? 2 cm vysoký. Prkenko taky jistě máte všichni, ne? Tak. Krajíček chleba dáme na prkenko. Nožík máte taky všichni. Jen ho musím najít. Tak. Nožík. A můžeme krájet. Ptáte se, jak široko? No tak. 2 cm široko. To na takové špaličky, vidíte? Takové špaličky. A ptáte se, co ze špaličky? No přece čtverečky. Jak široké? 2 cm čtverečky. Tak, nakrájíme. No už se mi úplně zbývají sliny. Bylo to velmi rychle, že? Kostičky dáme do tuhle místičky. Tak. No a půlku máme hotovou. A teď se chytáte za hlavu. Ještě to trošku přikořeníme. Aby to bylo takové trošku ostřejší. Tak to trošku posypeme pečem. A je to trošku ostřejší. No a teď se chytáte za hlavu. Příbory jsou v myčce špinavé. Ale nevadí. Dáme trošku páráteček. Tak. No párátko, víte, to je takové ledacos. S tím se dá ledacos dělat, že? A potom to dáme. A je to výborné. Takže v podstatě máme hotovo. Nestihli jste? Nevadí. Příští týden vychází moje CDčko. Máte možnost se seznámit s veškerými. Ano,